10. června 1942 nacisté zničili obec Lidice a povraždili většinu jejich obyvatel. Šlo o nejtragičtější den v rámci odvetných represí za atentát na Reinharda Heydricha. Své oběti měla Heydrichiáda i v Mladé Boleslavi. Po jejich stopách se v rámci pietního pochodu vydali i členové Československé obce legionářské. Trasu jsme stanovili tak, abychom vlastně míjeli nějaká historicky spjatá místa právě s obdobím druhé světové války s odkazem na Mladou Boleslav a cílem je bývalá posádková střelnice pod Chlumem u Nepřevázky a ta trasa je stanovená tak, abychom si připomněli místa vysloveně spjatá s odbojem, takže začínáme tady na Staroměstském náměstí před Grand Hotelem Věnec, kde se scházeli právě nejvyšší představitelé domácího odboje. Pak jdeme přes lokalitu Osportu, kde stál původně špital Kateřiny Militke, kde sídlilo původně gestapo. Pokračujeme k budově bývalých kasáren. Zastavíme se na celně u pomničku, který připomíná oběti náletu z druhé světové války. Krátce si něco povíme i u Pírkova sanatoria, protože MUDr. Antonín Pírek byl taktéž v odboji a vězněn v koncentračním táboře. Pak už se postupně budeme přesouvat přes ulici Majora Linaje právě k zmiňované střelnici. Odboj v Mladé Boleslavi se podobně jako v jiných městech formoval především kolem mužů v uniformách. Nejvýznamnější osobnost je právě osoba bývalého četnického velitele majora Jaroslava Linaje, kterého si připomeneme na několika místech. A v rámci té Heydrichiády došlo k persekuci ještě třech dalších osob, které byly popraveni právě na té střelnici pod Chlumem. A to je František Chvoj, Josef Folprecht a Bohumír Ješ. Pochod po stopách mladoboleslavských odbojářů byl přístupný i pro veřejnost. Po 6 kilometrech skončil v Nepřevázce, odkud se jeho účastníci vrátili vlakem zpět do Mladé Boleslavy. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.